co dělá. To projedu ještě. Vidíš, to bych 10x stínul ještě. Dávno bych tam byl. Podívej, co tady nic neděje, tak já tam ještě jedu. Ještě bych to teďka projel. V klidu. Tam pojedu teďka, co? Hele, já jedu. Jedu. Ale vyzvání divně. Tohle ten... Jedu, hele, ještě jedu teďka.